budoucí kosmonauty, myslím, že tak jsme byli velice přísní. No, kosky vlastně. Berte vize města budoucnosti, tam nějak startuje raketa z Cichokovského rampě, tady nějak si je to vzpravuje 50 let, takže budoucnost bude vypadat taková plánovaná. Tam vidíte kombajny řízené na kartu, které mají hodně. Karel Farba, jeden z grafických designérů, takhle zobrazovala se nám ta strelku, to je ten optimistický pohled. Skutečnost nám tak dostala potajená, že první pes, který byl vyslán do vesmíru, byla vybrá vlastně za jedno několik živlo zo startu, když se oficiálně nevědělo, že nechce tam kroučit mnohem déle. Tady to je symbolické, zatím máme také to zvrtové, ale vůbec už začaly padat. Obálka Kamila Lotáka k románu Stanislava Lema, nádherná obálka, ale už taky vypadají, že kosmické sny další raketa, co se mám pak zamýšlel, místo aby startovala raketa, ale se určitě poznáte zvrtné traktu a je na země krásnější obává, jak mě u nějaké obhody a mě se ještě nenáhle. Taky mám obhody. Robota Emila Kandra ještě uvidí na fyziku. A tady to všechno do raketu, to je právě vlastně jediný skutečný sci-fi ilustrátor, který byl skutečný sci-fi celý svůj život. A ilustrace k románu Šturku na mě jedna od těchto štuky k vám už nám ještě stále optimistická knižka, protože to bývá ve smíru. A tohle je další obrázek z té knihy. Protože to je opravdu mimořádný talent a pár obráz z celé střední Evropy, to mi nebylo rovno, a to byly ilustrace ve stepy žánru. Tady to už je trošku osobnou kvalitu na nějaké obrázky, nejsou to mě nejlepší rozlišení. To je zase trošku avantgardní tvář, co tu ilustrace Pavel Hofmeister, matador české kultury, který už v nějakých 30. letech, 60. letech takhle progresivně ilustrovalo do soukromá, takže mě dá na měsíci. Ale se stavili o to, aby Labyrinth, který dal příležitost řadě avantgardních umělců, nějaké ilustrací, třeba Jiřího Tománovi, který má několik krásných fotokoláží, pořídka Modré Berberyho. A to se s Berberym a Tomán znal, také od něj získal právě práva na přetištění těch povídek. A tady je podcast filmu, který asi zná to už 1. století, film, který ze všech českých filmů nejpodrobněji vylíčuje, jak bude vypadat život budoucnosti, kdy zároveň se tomu dělal trošku legraci, protože ty optimistické sny, které mě musí rozhodně přesvědčit, a kosmonautovi, kterému letí raketa, tak se řekla, že jsem cvičil nějaký časy a teď se to nic nebude. Tady to je robot, který měl podle designu právě nebrávky, který řekl autor robotka Mann Mensch, tak jako dobrý v 60. letech prodávali robové a václavské náměstí. Vím se na tom právě jako poličný prodej. Určitě Kubaška, každý jsem také několik nádherných studií ilustrací, nejznámější spíš v cizině, tady to vytvořil tak než u nás, protože mohla ty a vyvážela jednické knihy, která vycházela v jednických příkladech, tak je to, že bude o knižkách tady ty právno maturisté, pohantikové a tak. Jistě jsme šli, se ta chvíle dává řada poslanských hráček, které jsme opravdu stáněli do po internetu a zkromážili jsme, co se dalo právě tady do výstavu, prostě jedna z nich, takový paprstomet, Máčka Čupí, Evan Péno, ale prvý jazyček se vytvoval plamen, tak to je další. Takže české výroby je zde začít druhá hrneta a jsme teda slovenská, je to vlastně případně, abych kolektivní. Samozřejmě ty rakety na Evan je byly na kolečkách, což je trošku trapantní, ale na to už nešlo. Tady s tím jste se možná někteří ještě hráli, to se prodávalo samozřejmě počátkem 80. let, kdo měl plochu baterie, kde jsem si dělal na začátek pokojíčku a přijel vám všechny polštáře a takhle to pičí dělali jste mu nachystali. Krásná věc. Zjistili jsme, že tady bylo dobrý výstav vydávaných kosmonautice a se dokonce promítli
jsou na těch internetu, taky úrovce internetu. To už jsou takový pozdní reakce na ty neznámovské obrázky z 60. let, protože jsou český měl starost, když kreslí, jak to asi bylo dobré, aby s tím neznám, tak tam má nádobíčku na parapetu, asi tam nějaký, je to příjemný. Tohle se tady nebude, taková ta černá tečka, za to, že jsme s tím vyzeli černý skupný dlouhého tečkáře, spadlý na zem, tajemný, nepostupný černá skřínka, nic mě nevíte, že spadl a končil ty naše testy za to nebude letat, které jsou měl. Děkuju.